Jezera tiše plynula svým odvětým korytem a kolem ní smutně bloudila anděla krásná, nejpůvabnější dívka z Bakova nad jezerou. Bylo jí 19 let, ale navzdory svému jménu, stepilé postavě i sličnému obličejku, nepotkala dosud chlapce, který by rád zaklepal na dveře malé dřevěné chaloupky a požádal rodiče o andělčinu ruku. Vlastně ani nebylo divu. Josef Krásný pletl za pár krejcarů pro obchodníka Doušu o robincové rohošky a jeho vyzáblá manželka postonávala na suchou nemoc. V chaloupce se rozhodně nežilo na vysoké noze. A jediným skvostem, na nějž cizí oko pohlédlo se zalíbením, byla anděla. Toužila po vdavkách tím silněji, čím víc se jevily jako vzdálené, ne-li přímo neuskutečnitelné. Ani vdovec hádl mě nechce. Zeptal se tatínka, kolik mi našetřil na věno, a když se dozvěděl, že ani tu dřevěnou chaloupku na spadnutí pro dluhy neudržíme, oženil se raději s tlustou hostinskou Vítkovou. Zůstanu na ocet a do smrti budu plést rohošky, abych měla aspoň na chlebovou polévku. S těmito nevalnými vyhlídkami do budoucnosti se vracela domů. Už z dálky slyšela matčino pokašlávání. S nechutí vešla do chudé jizby, kde očekávala dusnou, nepřívětivou atmosféru, ale na první pohled zjistila, že se stalo něco neobvyklého. Otec se usmíval, jako kdyby vyhrál v loterii. To ovšem nemohl, protože mu chyběly peníze na zakoupení losu. Přesto jeho podmračený, ba zavilý kukuč byl ten tam. Andělko, řekl slavnostně Josef Krásný. Usmálo se na náštěstí. Mám pro tebe milou zprávu. Co nevidět, se budeš vdávat. Krasavice pocítila, jak se pod ní podlamují kolena. Chtělo se jí radostně vykřiknout, ale v zápětí se dostavily i určité obavy. A kdo to je? Nějaký košíkář? Nebo chlapec od vody? A nepije. Nerada bych byla každý večer byta. Ale když budu, nedá se nic dělat. Chudá holka si nemůže vybírat. Když jsem hovořil o štěstí, myslel jsem tím skutečné štěstí. No ten, kdo od rána do noci plete košíky nebo rohošky, může být chápán na nejvýš jako východisko z nouze. Ale muž, který přišel požádat o svou ruku, je ženich, jakého nemá ani jedna holka z Bakova. On vlastně nepřišel, ale přijel v bryčce. Mlynář! Zřejmě mu umřela žena a zůstalo mu na krku 5 nebo 6 sirot, ale i kdyby 8, co na tom záleží? Hlavně, že se postěhujeme do mlýna, kde je dostatek živobytí. Postěhujeme, ale ne někam k potoku do údolí. Tam by to mamě nedělalo dobře na průdušky. A mě by v jednom kuse tábly nohy. Snad si nevezmu obchodníka? Slyšela jsem, že v Boleslavi ovdověl jednooký rakvář. Prodávat rakve, to by se mi náravně líbilo. Jenže tatínek stále vrtěl hlavou a cenil své trochu veverčí zuby. V tomto směru se naštěstí anděla nepotatila. Andělko, vezme si tě statkář. Dívka měla co dělat, aby po té zprávě neomdlela. Ano, skutečný statkář. A dokonce z prastarého rytířského rodu. Viděla tě v neděli na jarmarku v Mnichově Hradišti a moc se mu líbila. Poptal se na tvou pověst a když se doslechl jenom to nejlepší, rozjel se k nám. V neděli ho poznáš. Půjdeme ho navštívit, rozhlédneme se po jeho majetku a na místě ujednáme vše potřebné. A kdo to je, tatičku? A jak je starý? 60? 70? Dnes už ti neřeknu ani slovo. Něco si přece musíme nechat až na ten den, kdy ho poznáš. Ale žádný dědek to není. Je mu 38 a vypadá na 29. Je vysoký a urostlý. Tlustý. Když říkám urostlý, nemyslím tím funícího přicháče. Náš statkář vypadá jako hrdina z vojenského kalendáře. Černovlasý a s nádherným knírem. Vdovec? Svobodný.
Nyní už anděla omdlela doopravdy. Tolik štěstí najednou její špatně živené těličko přece jen neuneslo. Ale když jí tatík pocákal studenou vodou, probouzela se jako z krásného snu. Do nedělního rána se pak vznášela na růžovém oparu svých představ a sněla o pohádkově nádherné budoucnosti. Jezdila při tom zlatém kočáře, procházela se v rozkvetlých zahradách a opírala se o pevné rámě svého stepilého chotě. Škoda, že ho nenapadlo poslat pro andělu povoz. Takhle ji pozná celou utrmácenou, protože tatínek říkal, že statek je až daleko za hradištěm. No, co se dalo dělat? V neděli si anděla nepřispala, jak bylo jejím oblíbeným zvykem, ale vstala již při východu slunce. Pár metrů od chaloupky tekla jezera, která sloužila krásné dívce za koupelnu. Dnes si musím dát obzvláště záležet, abych byla čistá a voňavá. Schodila ze sebe šaty a nedočkavě vyběhla do řeky. Měla pocit, že voda dnes má barvu stříbra a každá kapička, která jí ulpí na těle, přispěje k jejímu zkrášlení. Proto se mazlila s chladnými vlnkami a převalovala se v nich jako rusalka. Škoda, že právě nyní ji nemůže vidět její urostlý rytíř statkář. Když se anděla vrátila do chaloupky, soukal se z postele i otec krásný. Zíval, funěl a protahoval se, jako kdyby ho sem právě doručili v kufru. Ale věděl, co je jeho povinností. Namáhavě se začal oblékat do svátečních šatů. Mám kalhoty trochu prokousané od myší. No, krejčí kořán mě zalátal tak, že to není ani k poznání. Když tě tak vidím v těch květovaných šatičkách, tak se ani trochu nedivím, že se smuta líbila. No, takovou pěknou holku by nenašel ani v Praze. Krasavice jako ty nemá totiž věna zapotřebí. A pak už nastal čas vyrazit na cestu. Vyrazili do hradiště přes Veselou. Bylo pěkné letní ráno, na polích zrály klasy a odevšad zněl bzukot pracovitých včel. Louky plné květin vábily pestrobarevné motýly a v městě se právě rozhlaholily zvony. Lidé se začali trousit na raní. To je jeden, co? Jenom aby je skončil bouskou. Třeba zemětřesením, jenom když ve mně najde statkář zalíbení. Už ho našel, v podstatě je ruka v rukávě, jde jen o to, aby souhlasila stát se jeho ženou. Tohle dívku rozhodně neznepokojovalo. S takovou jedinečnou partií nepočítala ani ve snu. Jak by tedy mohla v rozhodujícím okamžiku zaváhat? Pomši se krásní na pár okamžiků střetli s bratrancem Rudolfem a jeho ženou Cilkou. Ta prý měla v kostele zpívat solo, ale nakonec dostala přednost paní lékárníková, protože zakoupila svatyni krásné barevné okno. Slíbila panu faráři i dva nové svícny, takže není divu, že z konkurzu zpěvaček vyšla vítězně. Tady vidíte, pravil švec Rudolf hořce, že svět je založen na nespravedlnosti. No, lékárnice mečí jako koza, ale důležité je, že apatikář si může dovolit víc než výrobce obuvy. No, místní honorace je tak zkažená, že si kupuje boty až v Praze. No, umne si dále dá přiklepnout pod patek. No. Však ono se to změní, budeš se divit, kdo ti dá v příštích týdnech vydělat. Jenom bys svedl vyrobit parádní svatební střevíčky. Švec Rudolf však poslouchal toliko jedním uchem. Zřejmě se obával, aby se rozhovor příliš neprotáhl a on nemusel chudého příbuzného pozvat na nedělní oběd. Strachoval se ovšem zcela zbytečně, protože krásní mínili poobědvat docela jinde. Tam, kam měli namířeno, to zcela určitě nebude páchnout ševcovským popem. Tatík s dcerou se běhli dolů k jezeře. Šlapali pěkně dlouho, než došli k několika dřevěným chalupám, jejichž honosnost byla zcela zanedbatelná. Po statku nikde ani památky. Andělin zrak těkal z jedné chatrče na druhou, a žádná jí nepřipadala jako objekt,
spravovaný rytířem. Jsme teprve v Dolní Bukovině a další vesnička, kterou mineme, se jmenuje Borovice. Pokračovali v chůzi a v Borovici před šturmovým mlýnem opustili údolí. Po kamenité cestě podél lesa začali šplhat vzhůru. Nebylo to nic snadného, ale vzdát se pochopitelně nemínili. Právě když jakýsi opálený chlapík poprvé trhnul provazem od zvoničky, aby ohlásil poledne, dospěli k cíli své dlouhé vysilující cesty. Byli ve Vicmanově. I tady vzali anděliny představy za své. Vicmanov nepatřil k místům, nad nimiž by člověk otevřel ústavně mém údivu. Ale přesto zde stálo několik kamenných stavení s výstavnými hospodářskými budovami. Krásný neomylně zamířil k největšímu z nich. Tohle je určitě ono. Tady budeš má milovaná dcero paní. Ale to už jim kráčel v ústrety statný muž ušlechtilého zevnějšku. Každý jeho pohyb měl v sobě kus starobylé vznešenosti. A jeho bohatý, i když poněkud divoký knír, svědčil o nesporné urozenosti. Vítám, sličná dívko, tebe i tvého pracovitého otce. Vstupte do mého domu, který se, jak pevně doufám, stane i domovem vaším. Anděla na něho hleděla zcela okouzlena. S takovým krasavcem opravdu nepočítala. Ani se s nikým podobným dosud nestřetla. Nikdo se proto nemůže divit, že nyní zrudla a nebyla mocna jediného slova. Kdyby ji tatík nepodpíral, sotva by doklopítala do domu. Vnitřek obydlí rozhodně nepřipomínal běžný selský grunt. Anděla si připadala jako ve starém hradu, ačkoliv podobné nemovitosti sama nikdy nebyla. Kdo by tam taky chudou holku z Bakova pustil? Rytíř opatřil místnosti starým bytelným nábytkem, který jsem zřejmě přestěhoval z nějaké tvrze. Každá almara vypadala jako pevnost a truhly mohly přesunovat jen výjimeční siláci. Na stěnách visely zbraně bodné, sečné i střelné, z obrazu se pak zavile šklebil jakýsi rytířův předek nápadně mu podobný. Anděla se při pohledu na něj zachvěla úctou. Možná, že jednou vymalují i mne, napadlo ji, ale nahlas by se takovou troufalost neodvažovala vyslovit. Toto je můj děd Bonifác, který zemřel na Špilberkách. Zastřelil totiž kmána, jenž se mu posmíval kvůli jménu. Ale to byl pěkný osel. Na jméně Bonifác není přece nic směšného. Nešlo o Bonifáce, ale o příjmení. Ten troub si neuvědomil, že naše slavné jméno se táhne českými dějinami takřka od nepaměti. Jeden z mých předků byl táborským hejtmanem, jiný bojoval v Horních Uhřích s Janem Jiskrou z Brandýsa. Naše jméno se nikomu nejevilo jako výstřední nebo dokonce odporné. Teprve v moderní době se vyrojili posměváčci, kteří si nevidí na špičku vlastního nosu. Kvůli nim se přece nenechám přejmenovat. Kdo se za své jméno stydí, hoden potupy všech lidí. Ostatně, děvo spanilá, jak se mé jméno zamlouvá tobě. Ale já přece nevím, jak se jmenujete. Tatínek mi nic nevyjevil. No, chtěl jsem tě překvapit, aby z toho štěstí neměla příliš najednou. Nuže, není již třeba otálet. Doufám, krasavice moje, že si povznesena nad úsudky hlupců a závistivé chamradě. Přiznávám ovšem, že osmi ženám, které jsem hodlal pojmout za manželky, se mé jméno nezdálo dost moderní. Přemlouvali mne, abych přijal jméno běžně používané a s ním pak, že budu zván i do vybraných šlechtických salonů. K takovému hnusnému činu a k zradě svých chrabrých předků jsem se ovšem nikdy neodhodlal. Raději jsem upustil od zamýšleného sňatku a riskoval, že zemru, aniž bych splodil zákonitého potomka. Ale nyní mám novou naději a věřím, že jí hrdličko má líbezná nesklameš. Tobě přece nemůže vadit, že tvůj budoucí manžel se jmenuje Matěj Sračka z Podhory a Vicmanova. Anděl se zatmělo před očima. Slyšela dobře? Je možné, aby tento vznešený muž... Ale to víte, že jí to nevadí, to nějak se jmenovat musí. A když vezmeme v potaz všechno ostatní, tam potom není o čem uvažovat.
Anděla se pokusila o úsměv, však ten jí moc nevyšel. Na druhé straně měla co dělat, aby neomdlela a nerozrazila si líbeznou hlavinku o některou z bytelných truhel. Ale i když zdánlivě zůstala při vědomí, to, co se dělo potom, sotva vnímala. Nedokázala vychutnat ani slavnostní oběd, který připravila rytířova hospodyně. To je strašné. Nikdy jsem nevyslovila sprosté slovo. A teď se do konce života budu jmenovat Sračková. Zkrátka Anděla Krásná se z prvotního zděšení nikdy nevzpamatovala. Její sen být bohatou a šťastnou statkářkou se beznadějně rozplynul. Tatík s rytířem si plácli, ale dívky se zmocňovalo temné zoufalství. To se v plné míře projevilo na zpáteční cestě do Bakova. Rytíř jim poradil kratší cestu přes stražiště Neveklovice a Jivinu, ale ta, jak se ukázalo, nikomu nepřinesla štěstí. Kus za stražištěm se vrhla nešťastnice z vysoké skály do hlubokého údolí. Rytíř Matěj Sračka z Podhory a Vicmanova se již neoženil. Nedožil se ani začátku našeho století. Jím vyhynul starý rod a nepochybuji, že i vám se to jeví jako veliká škoda. Ale uznejte, že tak skvělý muž se nemohl jmenovat Nováček nebo Pokorný.